vás všechny, co se budete dívat na tohle video. Do Chorvatska jsme přijeli vlastně předevčírem. Předevčírem nějak odpoledne. Ubytovali jsme se v domku na pláži moře Jadranským. Vyspali jsme se po dlouhé cestě, cesta 11 hodin zhruba. A teďka včera jsme se byli podívat na tohle jezero Vransko. Obrovská vodní plocha, 3000 hektarů. Je těžký tady najít rybu. A zatím se nám to nepodařilo. Dneska je pondělí odpoledne a včera jsem dělal jednoho karase, jinak celou dobu mrtvo. Teďka už jsem teda na novém místě dneska, měl jsem zatím jenom pár pípanců ani nic. Tak uvidíme, jak se to vyvine dál, máme na to ještě 5 dní. Jinak tohle jezero je dost specifický. Na ně není vlastně skoro vůbec nic, až na pár ostrůvků s trávama. Od toho jsme se odpíchli, ale zatím od toho záběr nepřišel. Je to jinak placka, 2,5 metru hloubka všude. Na dně je takový bílý bahínko smradlavý. Nic moc. Takže uvidíme, jak to půjde dál. Chytá tady pár místních pánů starších. Co jsem koukal, chytají i na boilies normálně, což je zajímavý. Voda je úplně průzračně čistá, to uvidíte sami. A dneska tomuhle místu dáme ještě do večera a zítra zase přestěhování. Dokud ty ryby nenajdeme prostě, tak budeme hledat. Máme hlášený celý týden přes 20 stupňů, zítra má být dokonce 26-27, tak jsem zvědavej. Aspoň, že to počasí vyšlo a nejsou tady hurikán a nějaký obrovský vlny. Tak jo, snad se vidíme u ryby a...
Tak včera jsme si dali takový odpočinkový den. Objeli jsme si tady zátoku, kde je Rákos. A viděli jsme hej na Kapru, takže jsme si našli místa, kam pojedeme ráno, ve 4 jsme stávali, aby jsme tady byli, všechno připravili. Byla brutální mlha, ale teď se šlo svítit nádherný sluníčko a mě to půl hodiny potom, co jsem to položil, rozjelo. Sice je to mikrokarp, ale konečně ne karas. První kapr. První chorvatský kapr. Má asi tak 40 cm. Ale věřím, že jich tam bude víc. Takže tohodle prcka pustíme a jdem to znova zavíst, jelikož jsem ještě Danovi smotal prut. Sorry. Takže to jdem najít a položit. Nějaký info o tomhle jezeře. Jezero Vránská. Rozloha 3000 hektarů. Je to obrovská vodní plocha s průzračně čistou vodou. Všude skoro, když je klidná hladina, je vidět na dno, což je plus. Ale na dně není absolutně nic, až na pár trsů trav, prostě, který najdete. Hloubka se pohybuje kolem 2,5 metrů, furt přes 3 to nejde. Kolem břehu jsou vlastně kameny, někde skály. Okolo rostou všude olivy, kaktusy, aloe vera. Je to úplně jiná krajina než u nás, je to velmi zajímavý, ale takový rybářsky složitý hodně. Vlastně tady ptačí rezervace, kde jsou všude rákosiny. Takže jsme se jeli dneska podívat, vlastně včera jsme se jeli podívat ke konci rezervace, kde je rákosí a kapry jsme našli v rákosí, pár hejn, kolem 70 cm kapříky. Takže dneska od rána jsme na kraji rezervace, kde se smí už chytat, v rezervaci se teda nesmí chytat. A po půl hodině vodovýžení přišel konečně první kapřík, malej, po 4 dnech. Tak doufáme, že to začne jezdit a uděláme nějaký lepší ryby. Co víš, tomuhle jezeru říct ještě, že se chytá od rozednění do 11 hodin, pak musíme opustit břeh jezera a jedeme do domku na pláži u Jadranu, což je velmi, velmi hezký domek, vybavený kuchyň, sprcha, postele, paráda. No, takže tohle je asi všechno, co bych k tomu jezeru řekl zatím. A snad se uvidíme u nějakých pěkných kaprů.
Je nádherný ráno, čtvrtek. Dorazili jsme na nový místo Krákosum, kde jsme viděli kapry. Trochu jsme byli zklamaný, když jsme tam vyjeli, jelikož to bylo hrozně moc karasů. Včera jsme se s nima i trápili celý den. Vytáhl jsem asi 10 karasů o nějaký jelce. Jako s těma karasama tady je velký problém, ale něco takového je u každé vody, prostě bílá ryba, Francie jsou líni, prostě u nás slabé cení, tloušti. Tak to je, no, tak se musíme přebít. Našli jsme na volné vodě takový dva kopečky, jakoby, uprostřed, že cesta to vypadá. A viděli jsme tam i kapry, tak jsme tam položili tyčovku a rozkrmili to zhruba 5 kilama krmení dohromady. A po vlastně celý den včera bylo hlucho a dneska ráno hned po vyvezení přišel první lepší kapřík, kolem 5 kilo to vypadá, takže paráda. Jinak tady ráno bývá hrozná mlha, dokonce když jsme přijeli, tak tady ve vodě šlo stádo prasat, neviděli jsme, nevíme kolik jich bylo, ale dělal dobrý humbuk, tak jsme radši zalezli a teďka si ukážeme toho kapříka. Není to obr, že jo, nevím, možná ani 5 kilo nemá, ale první chorvatská lepší rybka, která pobojovala, má takovou jizvičku tady. Jo. Žádný hovado, ale kolem těch 5 kilo bude mít. Docela i bojoval a paráda. Je tady krásně, je to úplně něco jiného než u nás. A já mám padák. Takže rychle pustíme kapra a vypadá to, že půjdeme asi pro karase. Uvidíme. Pátek odpoledne, jediný co, tak zájdu pro tyčovky, zvolím člun a jdu na domek dát si šlofíka před cestou dlouhou, vyrážím zhruba v půlnoci. Abych to tak shrnul, tak Chorvatsko celkově je jiná země, prostě je to tady zajímavý, nový věci jsem viděl, poznal. Jezero je obrovský, 3000 hektarů. Je to spíš taková kaprařská výzva, než že si sem člověk jede zachytat. Protože těch kaprů tady moc není. Je tady malá obsádka, ale budou tady nějaký pěkný ryby. 15-20 kilo určitě, ale bude jich fakt málo.
chtělo by to aspoň měsíc na poznání celý týhle vody, jakož je to fakt obrovský. Hloubka se tady pohybuje kolem těch 2,5 metrů, na dně skoro nikde nic není, jenom někde nějaký trávy, to je všechno. A ve středu jsme vlastně našli takový dva mírný kopečky, jenom že jsme to viděli přes tu čistou vodu. Je to jako dva kopečky takhle a dole takhle cesta vypadá jak stará. Tam jsme to pokládali, bo tam tu přišel ten 5 kiláček. Škoda, že se nesmí chytat přes noc do 11, no. Měli jsme i kontrolu a připomněla nám to, že se smí chytat do 11. Jinak by určitě jsme udělali nějakou další rybu, si myslím. Je to tady rozmanitý, ptačí rezervace hned, kde se nesmí chytat vlastně jakou dobu, tam ty ryby rozhodně budou najetý nejvíc. A i ty ptáci tady, je to zajímavý. No, co víc tomu dodat, jenomže to bylo to parádní, chytil jsem 7 druhů ryb, vlastně co za tu dobu, co jsem tady. Kapr, karas, tak jsem chytil 1 000 000, tak to je velký problém tady, hodně karasů. Jelec, jesen, cejn, sumec, mořská rybička jedna a slunečnice. 7 druhů ryb, což je paráda. Sice jsem nechytil žádného kapra přes 10 kg nebo takovýhle ty, ale myslím, že se sem ještě asi podívám a třeba mě to ještě čeká. Takže jo, pokud chcete nějakou výzvu a užít si zároveň u toho moře s rodinou, třeba manželka s dětma půjde k moři a vy pojedete na ryby, kde to není soukromá, že tam nahodíte na 100 metrů a taháte samý 20, jako to tady v Chorvatsku bývá, nějaký zarajky nebo tohle, to já to teda neznám, ale co vím od různých lidí, tak tohle je něco pro vás. Ten domek nebo ty vilky jsou moc parádní, je to vybavený, úplně všechno tam je, deky, klimatizace, kuchyň, úplně všechno tam je prostě, koupelna krásná, i ty pokoje, je to moderně zařízený. A vidíte na moře, jste od moře prostě 200 metrů, krásná pláž všechno. No, takže já se s tímhle rozloučím a pokud sem někdo povedete, tak mi klidně dejte vědět. A podělím se s váma o nějaký rady, co jsem tady za ten týden nashromáždil. Něco se nám povedlo získat. Tak jo. Mějte se.